Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Naše ulice. Procházíme se plzeňskými ulicemi, zrovna se nacházíme na ulici Klatovská třída. Je to výpadovka směrem na Klatovy. Jsme u Orange Optik, jdeme se tam podívat. Dobrý den, můžete nám představit vaši optiku Orange Optik? Dobrý den, určitě. My jsme ryze česká firma, která má spoustu poboček, konkrétně již 60, a nacházíme se ve velkých městech, třeba Plzeň, Praha, taky v těch menších, třeba Kralovice, Rokycany, abychom byli zákazníkům vlastně co nejblíže a poskytli jim kvalitní službu o zrak, ať už bydlí kdekoliv. 60 poboček, to je opravdu hodně. Proč by zákazníci měli přijít zrovna k vám? Já si myslím, že je to hlavně proto, že my klademe opravdu velký důraz na individuální péči o každého zákazníka a každému můžeme nabídnout odborné poradenství, měření zraku a poradíme i s výběrem obrub, ať už podle tvaru obličeje, anebo i podle počtu dioptrií a druhu skel. Konec konců přijďte se sami přesvědčit, máte to kousek, doufám většina Plzně a rádi vás uvidíme. Zmínil jste odborné poradenství, co přesně to znamená? To vlastně zajišťuje náš odborný personál, jedná se o optiky i optometristy, kteří jsou vyškolení i certifikovaní a jde nám vlastně o to, aby jsme vám předali tu největší možnou kvalitu služeb. Vysoká kvalita znamená často vysoké ceny, jak je to u vás? My se opravdu snažíme nabídnout kvalitní produkty za velmi příznivé ceny. Máme cenovou hladinu dražších i levnějších obrub, aby si u nás opravdu mohl vybrat každý. Na jakou akci byste ráda pozvala Plzeňáky? Já bych vás ráda pozvala, momentálně běží akce 51% na kompletní brýle, na skla 51 i na obruby, což je super. A můžete si u nás vybrat i obruby od Simony Krajnové, která nám pomohla navrhnout. Takže určitě všichni přijďte. Přijďte, uvidíte sami. Kolmá ulice na Klatovskou třídu je Husova ulice. Je pojmenovaná po nejslavnějším Čechovi, mistru Janu Husovi. Teď jsme před kanceláří Smart Wheels. Vím, že řeší pojistné události, ale více informací dostaneme uvnitř. Vystoupili jsme do druhého patra, kde nás přivítal pan majitel firmy Smart Wheels Car Services. Dobrý den. Dobrý den. Čtu tady dopravní nehody bez starosti. Co to přesně znamená? A znamená to, že v případě, že se vám stane nějaká dopravní nehoda, tak můžete naši kancelář navštívit, po případě zvednout telefon, zavolat na telefonní číslo a my vám se pokusíme minimálně poradit, jak nejlépe postupovat při řešení dopravní nehody. A vy vlastně děláte včetně poradenství veškerý servis, že se týká dopravní nehod? Ano, je to pravda. Umíme zajistit opravu vozidla, umíme zajistit přistavení náhradního vozidla po dobu opravy, umíme vyřídit veškeré nároky vzniklé při dopravní nehodě, veškeré škody vzniklé při dopravní nehodě na pojišťovně, a veškerou komunikaci, včetně zasílání dokumentů, rovněž tak vyřešit s pojišťovnou. A jak se to řeší, kdybych měl dopravní nehodu a chtěl bych náhradní vozidlo? Máte třeba i náhradní vozidlo, nebo máte půjčovnu, kdybych si ho chtěl půjčit třeba na díl? Ano. Náhradní vozidlo si můžete zapojit jednak v rámci vzniku pojistné události, kde se teda řídí půjčovné sazebníkem dané pojišťovny. V případě, že si chcete však půjčit u nás náhradní vozidlo, které potřebujete v rámci toho, že zajedete na dovolenou, tak v tu chvíli si můžete půjčit jako běžná autopůjčovna vozidlo za klasický pronájem. Ceny najdete u nás na webu. Pokud budu mít dopravní nehodu, kolik mi to tedy bude stát? V případě, že budete mít dopravní nehodu, tak veškeré naše služby, které zákazníkovi, potažmo vám jako poškozenému, poskytujeme, tak jsou uplatňovány na pojišťovně dané způsobením té nehody. Dobře, děkuji. Neváhejte a přijďte navštívit Smart Wheels Car Services. Jsme nedaleko centrálního autobusového nádraží v Plzni, v ulici Husova 69. RS Agentura, pan majitel Alex Pokan, dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás ve společnosti RS Agentura práce. Nabízíme široký spektrum atraktivních pracovních příležitostí. A to nejen v Plzeňském kraji, ale v celé České republice. Díky našim dlouholetým zkušenostem jsme spolehlivým partnerem v oblasti přidělování kvalifikovaných zaměstnanců do různých odvětví.
Naše agentura se zaměřuje na individuální přístup ke každému klientovi a zaměstnanci. Spolupracujeme s renomovanými firmami po celé zemi, což nám umožňuje poskytovat pracovní nabídky v různých sektorech a podporovat váš profesní růst. Těšíme se na spolupráci a věříme, že vám pomůžeme najít ideální pracovní příležitost. Pokud bych měl zájem u vás o zaměstnání, co vše potřebuji? Potřebujete mít platný občanský průkaz, platnou kartičku zdravotní pojišťovny a projít vstupní lékařskou prohlídku. A jaké profese zaměstnání nabízíte? Nabízíme velmi široký spektrum zaměstnání více na našem webu www.rsagenturapraci.cz. Perfekt, děkuji moc. Děkuji. Z Husovy ulice jsme se dostali sem do ulice Skvrňanská, kde se nachází jedinečný obchod s bulharskými specialitami Bulgara. Obchod Bulgara zde na Škvrňanské 38 potěší všechny gurmány, labužníky a milovníky bulharských specialit. Od vynikajících sladkostí přes netradiční uzeniny, pravé bulharské koření, pikantní lahůdky, banicu, čevapčiči, karbanátky, zeleninu až po vyhlášená vína. Jak jsme se od majitele obchodu pana Krasteva dozvěděli, je to jediný obchod s tímto sortimentem v Plzni. Takže pochoutky, co naleznete zde, jinde nenakoupíte. Vyberou si zde opravdu všichni, od nejmenších až po dospělé. I nám se zde velmi líbilo a mně jako pivaři se líbilo to, že zde mají pravé bulharské piva. Ze Skvrňanské ulice jsme se dostali do ulice Kolárova. Je to ulice na jižním předměstí v Plzni. Spoje Kotkovou s Palackou ulicí. Pojmenovaná podle slovenského básníka, jazykovědce a historika Jana Kolára, který Plzeň zmínil ve své básni Krásné Česko v Plzni. Při procházce Kolárovou ulicí mne zaujal tento dům. Co v něm asi bude? To zjistíte za chviličku. Přišli jsme do Prestige Klinik. Čím se vaše klinika zabývá? Dobrý den, je nám ctí, že se tady můžeme představit. Jsme vlastně klinika estetické medicíny a zároveň nově i zubní ordinace, což potěší tady hlavně plzeňáky. Je to velká mezera na trhu, co si budeme povídat. Jinak nabízíme široké spektrum procedur, kolegyně vám tady může povědět. Jako jsou botulotoxinoterapie, mezoterapie, dermální vyplnění a laserové odšetření. A dále nabízíme tělové procedury, jako je redukce celého tělí a tvarování postavy. Pojďte se s náma podívat. Nacházíme se v ordinaci, mě zaujal tento přístroj, k čemu vůbec slouží. Tak tohle je velmi všestranný laser, je vlastně jedinečný, protože je tady jediný v západočeském kraji, jmenuje se Fotona SP Dynamis. Je to všestranný laser vlastně na korektivní dermatologii, kožní onemocnění, epilace, intimní omlazení, odstranění chrápaní. Mohla bych vám tady povídat a povídat. Aha. Přijďte se osobně podívat a přijďte na konzultaci. Tady jsme v místnosti, která mě velmi zajímá a hodila by se mi. Co byste mi k tomu řekla? Ano, tady vlastně nabízíme procedury pro neinvazivní tvarování těla,
Takže nahubnutí, posílení svalů, ale taky tady máme přístroj pro epilaci celého těla, kdybyste chtěl třeba zádička, hruď. Není to pouze pro ženy, je to i pro chlapy. Máte zde krásnou novou zubní ordinaci, přijímáte i nové pacienty? Ano, stále nabíráme nové pacienty a nabízíme vlastně komplexní služby v tomhle oboru. Nedaleko odsud jsme začínali náš díl pořadu Naše ulice. A budeme ji končit na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde jinde než pivnici u Klance, kde dobré jídlo a pití teče proudem. Nenápadným vchodem jsme se dostali sem do pivnice u Klance a zde máme provozního pana Jedenáctíka. Co byste nám sdělil o vaší pivnici u Klance? V první řadě asi, že se tady soustředíme na českou kuchyni, snažíme se vařit od základu výborné jídla, žádný umělý kupovaný polotovary, vyrábíme si hodně výrobku sami, vystlačenka, klobásy, tvoříme tady grilovaná prasata na zahradě, udíme tady ryby vlastní, máme na čepu furt kolem 7-8 druhů piv, spolupracujeme s pivovary Prazdroj, Bernard, Poutník, Lenoch, děláme tady třikrát týdně zpívaný různý country, bluegrass, jazz, rocková scéna. Jsou tady hodně cateringové akce, různý firemní akce, oslavy zde, děláme catering pro různý městský úřady, kdy jsou malé vesnice, kde zanikly hospody a my jsme schopni jim tam přijet na víkend postavit mobilní hospodu i s kuchyní. Víceméně dokážeme zajistit prostě víkendovou akci celou řádově pro 5-6 tisíc lidí bez problémů. Spolupracujeme se střední hotelovou školou v Plzni, která nám dodává jak kuchaře, tak servírky nebo číšníky. Řekl bych, že je to na perfektní úrovni ta spolupráce a studenti jsou opravdu šikovní. A zeptám se, pokud bych si chtěl přečíst o této pivnici něco více, máte nějaké internetové stránky? Určitě máme stránky www.ukanceplzeň.cz. Jinak fungujeme i na stránkách Facebooku a Instagramu. Přiznám se teď z hlavy, že to nevím, že to nespravuju já, takže to opravdu nevím, spravuje to naše kolegyně ze spoda. Na stránkách webových určitě dojdete veškerých koncertů zpívaných, konkrétně zítra v sobotu tady máme kapelu Obnošná Vesta, je to country, původem z Rokycan, Rokycany a Stříbro, půl na půl, takže perfektní. Neváhejte, přijďte na dobré pivo a jídlo, pivnice u Klance. Z krásné pivnice u Klance jsme na konci, zde na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. A já se s váma, milí diváci, loučím u našeho oblíbeného pořadu Naše ulice a těším se s vámi příště na shledanou.